Já vás vítám u dalšího videa. V dnešním videu vám chci extrémně poděkovat za to, co pro mě děláte. Pokud nevíte, co pro mě děláte, tak je strašně dobrýho. Tak nic. Děláte pro mě jednu důležitou věc. A to je to, že dáváte odběr a já si myslím, že za tu dobu, co jsem na YouTube, což je nějakých 14 dní, možná ani to ne, že jsem na to získal 6 odběratelů, tak jako to je fakt dobrý, takže tímto bych vám chtěl poděkovat. A jo, tak čerpek máte v popisku, můj Discord server také. A budu rád, když dáte odběr i vy, protože se můžete dostat do nějakého příštího videa nebo Ask. A tak no. Takže bych vám tímto videem jenom chtěl takhle poděkovat za to, co pro mě fakt jako děláte. A jo. Zatím bye.